Ahoj děti, jsme na straně 34, nadepsané C4 a pokračujeme druhým cvičením. Otevírám cvičení a vyčtete zadání. Prohlížej první cvičení a napiš ANONE. Tak samostatně zkuste podívat se do prvního cvičení a zjistit informace o těchto výrocích a dopsat ANONE. Přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Tak pojďme na to řešení. První sloupeček: Pepa koupí 19 narcisů, je pravdivý, Bára koupí 15 narcisů, také pravdivé, Adam koupí 15 narcisů, to pravdivé není. No a druhý sloupeček je 19 menší než 20? Ano, je 15 menší než 15? Ne, je 15 menší než 10? Ne. No ale tohle by nestačilo. Proč tomu tak je? Pojďme se do toho prvního cvičení podívat. Takže první Pepa koupí 19 narcisů. Kde jste to zjistili? V prvním cvičení. Pepa koupí 19 narcisů. Ano. To je důkaz toho, že tady opravdu musí být ano. Přepnu si pastelku. Bára koupí 15 narcisů. Bára 15 narcisů. Ano. Přepnu. Adam koupí 5, 15. Já jsem se přeřek. Protože už si pamatuju, že Adam nekoupí 15, ale 5, takže tohle to pravdivé nebylo. No a teďka to porovnávání, tak jak pak to uděláme. 19 je menší než 20. Tak já použiju tady ty číselné osy. 19, tady 20. Pomůžu si tady tou přímou čárou a vidím, že tato u té dvacítky je větší, čili 19 je menší než 20, takže tento výrok je pravdivý. Ještě jinou pastelku sivému, tak třeba hnědou. 15 je menší než 15, tak na to se teda podívejte. 15 a na druhé straně taky 15. Takže ne, ne, že 15 je menší než 15. Ono je to úplně stejně, takže tam mělo být. Rovná se, takže tento výrok je nepravdivý. Ale tady, kdyby bylo rovná se, tak to je dobře. No a poslední, tak se vrátím třeba tady. Co to tady má? 15 je menší než 10, takže 15, 10. No, tak to teda moc menší není, to je obráceně. 15 je větší než 10. Takže tento výrok je opět nepravdivý a kdyby měl být pravdivý, tak je to tady takhle obrácení. Tak to je důkaz toho, jaké bylo správné řešení tohoto cvičení.